Vás vítám u dalšího videa a dneska vás vítám u dalšího videa společně s Kubou. Čau, čau. A dneska je to hra Mega Mansion Tycoon. Nevím, co to je, vůbec nevím, co to je, vůbec nic jsem se o tom nezjišťoval, ale rozhodli jsme se s Kubou, že to zahrajeme společně. Tak uvidíme, co tam bude, co bude muset udělat. Hra je to momentálně 15 000 lidí, což znamená, že by to nemuselo být úplně nějaká špatná hra. Tak uvidíme, co budeme muset udělat a jak to bude probíhat. Je to Tycoon, což Tycoon já mám fakt jako mega rád. Takže tak no. Až se nám to načte, tak uvidíme, co budeme muset udělat, no. Tak, jsme tady. Já teda počkám na Kubu, aby jsme začali spolu. Když to tak vidím, tak já dostávám prachy za to, že tu budu mít ten dům. Což je dobrý, tak aspoň nějaký prachy vydělám. Takže tak. Někde jsou samozřejmě zase klasicky nějaký ty boosty. Což teď úplně dělat nebudem, hlavně to chci hrát všechno bez boostů. Dostávám momentálně 2 dolary za sekundu, což by mě vyhovovalo v reálném životě. Takže tak. To by vyhovovalo všem. Tady postavíme nějakou příjezdovou cestu, tady potom nějaký land, jakože země, nebo něco jakože pozemek, že jo. Uvidíme, no, bude to zajímavý, já počkám tady na Kubu, aby jsme zašli společně. Pak jsou tu samozřejmě asi nějaký questy, když to tak vidím. Taky ten chop tady. Taky ten magnet, no, to prostě klasicky, že jo. OK, tak toto. Okay, já jsem si chtěl nabarvit to, kamo. Počkej, já si můžu nabarvit barák. Já si to pak můžu nabarvit. Let's go. No jo, vrhneme se na to, až tady přijde Kuba. Takže, Kubovi už se to donačítává. Za chvilku se to ale uvidíte, jeho paňáka. Ale, já tady mám, už jsem viděl další 5 kilo. A jdem tady kupovat. Tak pojď, kup se. Co? Je, tak dáme tady to. Ty máš strašný peněz. Příjezdová cesta. Nevím, co je pat, ale dobře. Jo, nějaký chodník asi. Příjezdovou tu, že jo, stěnu, nějaký světla tady. Ty kráso, tak pojď. Tady další stěnu. Let's go. Co máš prachy? Tak tady je něco modrýho, kámo. Aha, parking spot. Za 25 tisíc, co nemám. Tady koupím podlahu. Kam Tak jde? tyhle věci nám budou podle mě vydělávat prachy, si myslím, že jo. Jo, Tak, okna. vydělává ti to víc, jo. Okna, Parking okna. spot kupuju. A já nemám prachy. Pěkně. Já se pak podívat ke Kubovi, jo, ale on je daleko, což znamená, že to bude fakt obří. Ale už tady mám pěkný okna. Kde zvedneme prachy. Jaký okna? Tisíc, už vydělám 12 dolarů za sekundu, což je dobrý. A 9. Což je dobrý, takže tady koupíme Jo, jest, už mám okno. okno, nějakou stěnu tady koupíme. Nekoupíme, protože mi chybí přesně 1 dolar, ty vole. Ach jo. Kámo, proč nemůžeš to udělat, protože to... Takže se dojdem dolů. OK, kámo, tady bude mít tuhle ten house. A pak tam bude mít další různý Se domy, bude dělat, kámo. ne? No to je další okno. OK, až dodělám tu ten, tak budu moct, co, ty kráso, Hele, tak to bude nebo velký, teď jo. můžeme dát jako střih a až budeme dobrat prachu, tak se rozvím. Co? Dáme za chvilku. A A tady ještě, ať vydělám víc, víš, až kolik trošku. vyděláš ty? 14. 13. Tak. Kámo, se si tisícovku všechno prostě. Pak chci koupit ten parking spot, protože ten Kámo, podle mě to bude vydělal dost. strašně velká hola. OK, ačkej. Tak to nic není. Počkej, co to je? Extra speed. A všichni musí jít za prachy, kámo, mě by jeblo. Proč to prostě musí jít za prachy? Všechno musí jít za prachy. Nevadí. Teď už tady máme dost těch červených pultíků, takže teď budu muset stavět jako závod. Takže vidím tady dvojku. Ještě 300.
Jinak myslím si, že to bude pěkný, kámo, to bude fakt mega obří. Já mám auto. Auto? Budu mít taky. Ty jsi koupil ten parking spot? Ještě ne, ale budu mít auto. A jak to? Protože jsem měl nějaký challenge a dostal jsem auto. Já nevím. Kde jsi ho dělal? Koupil jsem se do šupu. Nevím. Počkej. Budu mít auto, podle mě. To je všechno za Robuxy. No právě. Tady je za free. No. Ty máš za free asi 5 aut. A musíš mít ten parking. Jaha, tak to jo, tak to si koupím auto, lidi. No, ale musí ho našetřit. Koukám, no. Tady koupím ještě tady tu stěnu. Já chci To je aspoň ještě 50 dolarů. ten panel nějaký. Ok, já už mám zase jenom 300, ty vole. Mám dva. Nevadí. Vidím to tak, že chvilku teď si dáme takový timelapse-číček, asi jak tady čekám. Na to, jo ty vole, tady sklo. Až se mi tady načne nějaký prachy, Kokos, to je ať můžeme drahý. trošku pokračovat. To je drahý. Takže jdeme na to. Takže omlouvám se, ale přišel jsem o záběr. Ale našetřil jsem 10 tisíc a pokoupil jsem tam další nějaký ty věci, abych vydělal co nejvíc peněz, co uvidíte v dalším videjku. Ale bohužel jsem přišel o záznam, takže to bohužel už nevidíte, no. A doufám, že se vám to přesto tak líbilo, takže můžete dát like, můžete dát odběr, sdílet a jo, čauky.